Naše Pexeso je hra pro děti, pokud je k ní ovšem rodiče pustí. Všechny naše hry jsou vyrobeny v Česku a jsou plně lokalizovány do češtiny. A to i v případě, že prezentace na Apple App Store je pouze anglicky. Naše Pexeso dokonce i mluví, a to kromě češtiny, i anglicky s americkým i britským přízvukem a také německy a španělsky. Až vás přestanou bavit obrázky, můžete vyzkoušet svou audiopaměť. A nebo zase pro změnu jiné obrázky. Naše Pexeso přináší několik herních sád, ale ne všechny jsou odemčeny. Počet odemčených sád se liší pro verzi plnou, lehkou a verzi zdarma. Placené odemykání sad v aplikaci nám umožní přidávání nových herních sád, aniž bychom tak navyšovali pořizovací cenu aplikace. Ne každý chce hrát všechny sady, tak proč by si měl kupovat drahé Pexeso? Naopak náruživí hráči si mohou vybrat dle svého gusta. Seznam herních sad se jejich cenou pro jednotlivé verze, plná, lehká a zdarma, je uveden v této tabulce. Verze zdarma umožňuje hrát všechny sady zdarma, výměnou za shlédnutí krátké reklamy. Kromě Pexesa si můžete vybrat i další vzdělávací hry pro vaše malé poklady. Stačí si vybrat na touchdude.com. Ne všechny verze se v Apple App Store jmenují Pexeso a ne všechny tam mají český popis. Apple prozatím nepodporuje češtinu v App Store. Verze plná a verze zdarma se tam jmenují Memorama Full a Free. Samotná hra je však kompletně lokalizovaná v českém jazyce.